Čau všichni, já vás vítám u mého dalšího videa a moje jméno je Jordy a v dnešním videu si řekneme něco o lidské zoo. Ještě než začneme, tak bych vám chtěl moc poděkovat za ty čísla, jaké mám, protože roste to, je vás čím dál tím víc, jsou samé pozitivní komentáře pod videí, není tam skoro žádný dislike vždycky, takže vám moc děkuju. Chtěl bych vás moc poprosit, abyste mi hodili follow na můj osobní profil na Instagramu, odkaz je v popisku, kde se dozvíte něco málo z mého života a takhle. Dali mi odběr se zvonkem, aby vám nic neuteklo a teď už se jdem pustit na samotné video. Představte si, že jdete jedno nedělní odpoledne, jen tak se svou rodinou do zoologické zahrady. Akorát místo zvířat se koukáte na lidi. V dnešní době nereálná představa, hloupost, ale kdysi dávno to bylo realitou. Někdy na konci 19. století totiž lidské zoo skutečně existovaly. A co hůř, vydrželi až do první poloviny 20. století. Lidská zoo není žádný mýtus, ale tvrdá realita lidské historie. Člověk jako exponát. U nás byste takové zoologické zahrady samozřejmě nenašli. Taková zoo se většinou vyskytovala v zemích, které měly své kolonie v Africe. Hlavní výstavy tohoto typu byly tedy v městech jako New York, Brusel, Paříž a nebo třeba v Moskvě. Otázka zní, proč a jak vůbec tyto výstavy vznikaly. Pro majitele zoologických zahrad bylo cílem ukázat lidem v Evropě, jakým jsou vyspělým kontinentem oproti jiným a že jejich kultura je skutečně ta nejvyspělejší. Dováželi proto z rozvojových zemí různé domorodce, kteří byli podle nich doslova divoši, a také je tak prezentovali. Snažili se ukázat své exponáty v tom nejprimitivnějším světle a aby to vypadalo ještě více přesvědčivě, stavili lidem z Afriky v ohradách jejich typická obydlí. Jejich úkolem byla jedna věc, žít. Žít denně před zrakem několika tisíců lidí, kteří stáli na výstavě dlouhé fronty. Návštěvníci se na ně chodili dívat jak na zvířata. Sledovali je téměř při každé činnosti, včetně jezení, spaní, pití nebo i pouhého mluvení. Nebylo žádnou výjimkou, že byli lidé v ohradách terčem veřejného posměchu a ponížení. Někteří jejich majitelé je někdy dokonce zavírali do ohrad spolu s opicemi, aby ukázali, jak moc primitivní domorodci jsou. Lidé, kteří byli považováni za exponát, bývali často nuceni chodit také nazí a byli k činnosti násilně nuceni, a to nejen dospělí, ale bohužel i malé děti. Některým však bylo za toto divadlo zaplaceno, ale to skutečně jen ve výjimečných případech, kdy se jednalo pouze o výjimky a taky pár korun. Výstava celé vesnice. Zajímavostí bylo, že proti zahradám se nekonaly žádné protesty. Nikomu to nevadilo, ba naopak. Výstavy lidí byly velmi vyhledávanou záležitostí. Většinou jste v takové zoo mohli najít pár domků nebo obydlí, kde pobíhalo jen několik desítek domorodců. V 50. letech na jedné výstavě v Bruselu byla však dokonce k vidění celá vesnice. Na tehdejší bruselskou výstavu přišlo hned několik milionů návštěvníků, ale i přesto to byla jedna z posledních výstav lidských zoo vůbec. Lidské expozice začaly pomalu, ale jistě mizet. Celkově skončilo v zoologických zahradách přes 35 tisíc lidí z různých zemí ze všech koutů světa. Jednalo se hlavně o Afričany, Araby a Indiány, ale našli byste také například Japonce a Eskimáky. Jestli vás zajímá, co bylo s těmi všemi lidmi po uzavření těchto výstav, tak skutečně velká většina zůstala v Evropě, kde se pokoušela začít nový život. Dalších několik tisíc lidí se vrátilo ke svým rodinám do svých rodných zemí. Bohužel i pár tisíc lidí zemřelo přímo během výstavy na různé nemoci, které se u nich doma nevyskytovaly. Lidská zoo byla jen další krvavou skvrnou v historii lidí vůbec a zároveň byla důkazem lidské krutosti, která doposud nezná hranice. Tohle byl konec videa, já doufám, že se vám video líbilo, pokud ano, tak mi určitě dejte like, nezapomeňte dát odběr se zvonkem, aby vám nic neuteklo, hoďte mi follow na osobní profil na Instagramu, odkaz máte v popisku, já se s váma loučím a vidíme se příště, ahoj.